Takže čau čau, vítám vás na pozvánce na server s Burgermanem LPL. Čau to lidi. Potřebujeme pomoc se serverem, protože jsme začali před hoďkou, je to přes Hamachi. Tady máte nějaký pravidla, no. První pravidlo úplně nejtěžší, užívejte si hru, nehajkovat, nepište čablokem, jo. Takže z se dává někdy bán, negivuj a nenadávej adminům, ještě tady budou nějaký pravidla, ale to jsme nějak si nevymysleli. Předávám slovo Burgermanovi, no, řekni o tom game modu a to. Teď vám řeknu tady o tom game. Kdyby chtěli do nábor game, tak ať mě zavolá nebo napíše na Skype. Tom.blozžva, to vám ještě dám do popisku videa. Dáme do popisku, jo? No dáme, no. Tady s panem Hrbelem, no. Jsou vlastně hlavní admin serveru. Já jsem druhý. Jo. Ticho. A potřebujeme pomoc se serverem. Potřebujeme nějaký borce, který by nám tady pomohli něco postavit, nějaký návrhy třeba a takový. Teď tady přidám slovo ještě Hrbělovi, ten vám řekne informace o serveru. Hej, můžu se vás zeptat, co tady dělá tenhle týpek? No to taky nevím. To je asi vesničan obecný. Hej, ten je silný, jo, ale mě. Hej Hrbele! No? Ty ho zabiješ, jak kdyby stlačil. Víš, že ty máš zelený boty jak... Tvoje sračka. Ne, to ne, nebuď sprostej na diváky z YouTube. No, prostě potřebujeme... Tak my se s váma loučíme, nashledanou. Nemluv do toho, ještě jsem neřekl, že je nashledanou. Potřebujeme prostě pomoct teďka s tím serverem, no a... IP, ID a heslo bude v popisku videa. A možná i jdou do VLAN toho, jak se to jmenuje, Hamachi. Naschle. Naschledanou, čau čau.